Čaute lidi a já vás vítám u mojeho prvního videa z mojí nové série, která se bude jmenovat Pasti na blbečky. Takže jako první past jsem si pro vás připravil tady tuto. Bude jasně jak tahle vypadat, no určitě tak bude vypadat. Takže já vám hnedka ukážu, jak se tato past dělá. Takže budete k tomu potřebovat bedrock nebo podloží, čtyři dveře, já tu mám jenom 3, ale stejně mám kreativ, tak to je jedno, našlapnou desku a kybelík vody. Takže jako první si vezmete tu našlapnou desku a okolo ní dáte dveře. Zbytek rozumím. A teď nakonec dáme kyblík vody. Tady. Aby se nakonec ten blbeček udusil a umřel a vám pak dolů spadly všechny věci. Takže já tuhle past rovnou otestuju. Takže tady si budu. Ještě můžete dát dovnitř nějaký diamant, aby se tam dostal. Takže ten nemůže vylézt a bedrock ani nevykope, ale jak si myslím, že bedrock trvá 10 hodin, než ho vykope, ale dnes za tu dobu by se rovnou udusil, takže nemá šanci. Takže já ho teda vykopu a vylezu. Tak. Tohle by bylo možná, no určitě pro toto video všechno. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či nějaký pěkný komentář. A pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte dát dislike a nějaký hnusný komentář. A já se těším na vás u dalšího videa.